první polovině 60. let 20. století studio názorných učebních pomůcek ČSD, respektive Ústřední dům dopravní a spojové techniky, připravovali vlastní filmový zpravodaj. Dělo se tak nepochybně po vzoru filmových týdeníků promítaných před filmy v běžných kinech. Vybrané reportáže dochovaných zpravodajů si postupně představíme. Přenesme se nejprve do Poříčan, je 11. prosince 1960. V Poříčanech stála v cestě výstavby nové trati stará staniční budova. Protože její zbourání běžným způsobem by trvalo velmi dlouho, bylo rozhodnuto, že se zde použije třaskavin. Myšlenka odvážná, jen co je pravda. Dosud totiž nebylo prakticky vyzkoušeno odstřelovat tak velkou budovu v bezprostřední blízkosti obytných domů, trolejového vedení a jiného železničního zařízení. Ale pracovníci Národního podniku stavby silnic a železnic si s ním poradili docela dobře. Třeskovinové nálože rozmístili tak, aby se zdivo sesulo dovnitř budovy. Nejbližší objekty zabezpečili ochranným vedněním a dráteným pletivem. A už je tu varovný signál. Pozor, střílí se. Zastávka Poříčany na trati z Prahy do Kolína byla otevřena 1. června 1870. O 4 roky později se z ní stala stanice s přízemní výpravní budovou, nahrazenou v roce 1898 budovou patrovou. Elektrizace trati vyvolala přestavbu stanice a zbourání stávající budovy. Odvážný záměr odborníků se podařil. Ale podívejme se na odstřel ještě jednou v bližším pohledu. Zdivo budovy se sesulo tak, jak odborníci zamýšleli. Dobré zkušenosti, které se při odstřelu získaly, budou se teď využívat i v dalších podobných případech. Protože odstřelem nebylo trolejové vedení poškozeno ani v nejmenším, byla ihned zahájena normální vlaková doprava a také práce na elektrizované trati se rozběhly plným tempem. Varovné světelné zařízení pro mechanické závory vyvinuli pracovníci projekčně konstrukčního vývojového pracoviště zabezpečovací techniky Ministerstva dopravy v Přerově. Celé zařízení je poměrně jednoduché a skládá se z přístrojové skříně, varovných svítilen a mechanického spínače upevněného na pohonu závor. Závory se zavírají a otevírají ručně pomocí závorového pohonu typu Liberta. Při zavírání závor, a to už při prvním otočení klikou pohonu, počnou varovné svítilny na přejezdu kmitat červeným světlem a současně zazní výstraha. Současně počne na pohonu kmitat červená kontrolní žárovka, která kmitá po celou dobu kmitání varovných světel na přejezdu. Činnost celého zařízení je ovlivňována mikrospínačem umístěným uvnitř závorového pohonu. Mikrospínač je ovládán maticí, která se pohybuje na břetem. V případě, že by došlo k poruše mikrospínače, bylo by možno varovné světelné zařízení obsloužit stlačením vypínače, který je opatřen bezpečnostním závěrem. Mechanické závory můžeme výjimečně vidět na našich železnicích ještě dnes. Tam, kde nebylo z místa obsluhy na přejezd vidět, používal se předzváněč typu trojlístek s pohonem závor Liberta, který zabezpečoval dostatečnou předzváněcí dobu. To je čas, kdy nejdelší a nejpomalejší vozidlo přejede přejezd a než se vlastní závora začne sklápět. Tento typ zabezpečení přejezdů se začal budovat ve 20. letech 20. století. Již tehdy se objevovaly svítilny pro indikaci sklápění závor v noční době. Dojde-li k poruše mikrospínače, zůstává obsluha závor, jakož i činnost varovného zařízení, beze změny. Kdyby se na jedné svítilně na přejezdu přepálilo vlákno žárovky, projevila by se tato porucha tím, že by kontrolní žárovka na závorovém pohonu počala svítit klidným červeným světlem. Jestliže by se na přejezdu přepálila u varovných svítilen vlákna obou žárovek, kontrolní žárovka na pohonu závor by zhasla.
Doba výstrahy před uzavřením závor trvá asi 30 vteřin. Teprve při posledních 8 otáčkách klikou pohonu se počne přejezd zavírat. Zařízení je napájeno 12 volty stejnosměrného proudu z ocelonikové baterie NIFE, umístěné v horní části přístrojové skříně. V dolní části skříně se nachází reléový blok, skládající se ze dvou relé kmitajících a jednoho relé ovládacího. Z přístrojové skříně jsou vyvedeny kabely k varovným svítilnám, umístěným na sloupcích na pravé straně silniční komunikace, ve výši asi 2,5 metru nad terénem. Kmitání varovných světel je 50 až 60 kmitů za minutu. Obrázky z přejezdu v Prostějově nás seznámily s jednoduchým informačním zařízením. O zabezpečovací zařízení, jak je vidět z konstrukce, se v tomto případě nejednalo. Poměrně záhy se zřejmě tato vylepšení přestala používat, frekventované přejezdy byly postupně vybavovány automatickými přejezdovými zabezpečovacími zařízeními. Přejezd je vybaven závorami s lehkými břevny. Jednotlivé díly jsou vzájemně spojeny litinovými lámacími spojkami, které se při eventuálním najetí silničního vozidla na břevno zlomí. Dojde-li k přeražení břevna, je bezpečnost vlakové dopravy daleko méně ohrožena než u závor vybavených břevny dosud užívanými. Také silniční vozidlo se poškodí daleko méně. Oprava zlomených břeven se provede pouhou výměnou litinových spojek, popřípadě výměnou poškozených stavebnicových dílů. Československý patent inženýra Váchala z roku 1959 jsme mohli zahlédnout již v jednom z minulých dílů Úžasných návratů. O jeho rozšíření a konci nemáme zatím zpráv, nadále se však používala břevna dřevěná. Každopádně dnes je břevno automatický závor také konstruováno jako přerazitelné. Příště uvidíme žhavou novinku, myčku vozů, bourání mostu unikátní metodou, zásah proti požáru a také stavbu trati Radotín Praha Vršovice.